pozdě usínal před usnutím. Mozek potřeboval bitmu, Instagram mě však ovládnul. Jsem chycen v jeho algoritmu. Instagram je fraška, každý je na síti za šaška. Instagram je fraška, nech to pejt, storyčka jsou fejka. Co mi rektu, píše do direktu. A pod ní malena, že je prý spálená. Než jsem to všechno přečíst stačil, už mi píše Marek Svačil. Ví, proč jsem ho neoznačil. Na na na, všechno za nic stojí. Ela se teďko bojí, že jí ze streamu odpojí. Na na na, Richard mixuje rům s kolou, protože mu Pichterka nechce dát follow. Rád bych touhle písničkou zbořil nějaké známé mýty. Lepší člověk nebudeš, když si celý večer čteš tweety. Instagram je fraška, každý den o srdíčka rvačka. Instagram je fraška, nech to bejt, storyčka jsou fejka. Co mi rektu, píše do direktu. A pod ní malena spálená. Než jsem to všechno přečíst stačil, už mi píše Marek Svačil. Prý je nešťastný z toho, že jsem ho neoznačil. Na na na, všechno za nic stojí. Ela se teďko mojí, že jí ze streamu odpojí. Na na na, Richard mixuje rům s kolou, protože mu Pichterka nechce dát follow. Instagram je fraška, však přišla za mnou mladší sestra Vaška. Je to holka milá, trochu mě však omráčila, když řekla, že TikTok objevila. A co mi rektu, píše do direktu. A ještě pak Vanda praskla jí palanda. Od Marka Svačila, má reakce mu nestačila. A tak na mě zpráva dlouhá vyskočila. Na na na, Wi-Fi za nic stojí. Hela teď rozbíjí obrazovku svojí. Na na na, Richard pije rům za školou, protože mu prý Iva dala follow. Instagram je vážně jen pro ty, co se cítí vážně odvážně. Ze svým psychickým zdravím tímhle všechny D13ky zdravím. Instagram je vážně nebezpečná hračka. A kdo ho nemá, jako by nežil. Je to prostě sračka. Na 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 na. Je to Blanka, brání se Leona. Ta fotce bez prádla, prý to není ona. Lidi pak z toho mají splíny, když se z jejich konverzací a fotek dělají screeny. Na na na, na firmě Meta je závislá polovina světa. Na na na, Honza Tomáš, Magda Květa, dokonce už i má teta Alžběta. Je to Blanka, brání se Leona. Na fotce bez prádla, prý to není ona. Lidi pak z toho mají splíny, když se z jejich konverzací a fotek dělají screeny. Na na na, na firmě Meta je závislá polovina světa. Na na na, každý říká větu holou, klikni na můj účet a dej mi tam follow.